Dobrý den, 79. video. Hovořím s Archandělem Michálem. Michale, prosím tě, je u mě nezvaná duše. Mluvil jsem s Maruškou a ta mi řekla, že se jí mám zbavit. Že je to ten, který mi ubližuje, a chce se zmocnit mojí duše. Prosím tě, ta duše, které říkám poberta, je u mě už dlouho a způsobuje mi únavu a zdravotní problémy. Prosím tě, Michale, zbav mě této duše navždy. Řekni mi, zda to půjde. Díky.